Dobrý večer, děkuji, upřímně, děkuji, děkuji. Dobrý večer. Děkuji, upřímně. Dobrý večer. Jsem někde čet, že je projevem sexismu mužského, když na rande se ženou se na nic neptá, pořád mluví o sobě. No ono to tak většinou je, ono to má i svou logiku, že jo, ono v přírodě to jinak není. Sameček taky ukáže všechny peříčka, jak je barevný a předvede se ze všech stran. A muži, když jsou na rande se ženou, no tak mají takovou tendenci nenápadně vysvětlit 2- až 3hodinový monologu, jaký dobrý vlastnosti mají, jak jsou romantický, jaký mají zájmy. No kdo jiný to za ně řekne, že jo? No, ale četl jsem, že to právě je výraz sexismu a že ženy se naopak vyptávají. To je ale trošku ten zádrhel, že ženy mají k otázkám podle mě úplně jiný vztah než muži. Protože muži zdaleka nemají otázky tak rádi. Dokonce, když se žena hodně ptá už na tom prvním rande, tak si říká, jak se bude vyptávat, až spolu budeme díl. Protože žena vám dokáže položit i otázku, na co myslíš. Velmi často, a to už je domácí násilí. Jo. Takže já jsem tady chtěl jenom obhájit to, že to tak není. My muži, když spolu mluvíme, tak si taky moc nedáváme otázky. My si říkáme různé blbosti, pošťuchujeme se, vysmíváme se, pak si sdělujeme nějaké objevy. Ale otázek není nikdy moc. To není sexismus. To je, muž je takový a žena je trochu jiná. Je sexismem říkat o mužích, že tohle je sexismus.